Ať mluvte. Ahoj. Adar. Adar. Nesvítí to. Když tady to je video. Aha. To je tak jedem. My jsme vlastně říkat, jsme tady nějakou přijeli, že pojedeme. Sáňky. Dolů. Nahoru zpět, přiběhne. Já to musím rychle nastavit. Dobrý. A jak to nastav? Stavím. Ty vole, trpaslíci vole, naskákali do saní. Já si tady ještě oblíknul ten foťák do ruky. Come on baby. Are you ready? Ty krávo, tady to je křeslo, doufám, že se neodpojíš. Odpojíš se nebo ne? Ne, nemám jak. Tak to je hodně luxus. Takže? Ready to go? Jedem. Vyrovnávat. Slapat, vyrovnávám. Tady to je v pohodě ještě. Tady to ještě. Aerodynamický zákon, teď! Jo! Come on baby! Už se nás vidíme píčarový otáčky! A jo, teďka to bude v klidu, vole, Ještě uvidíme, že to vyřídíme. Ty krávo! Káty kryzové! Jo, dobrý! Jo! Ty vole, já mám taky plný. A dobrý, jedem. Ještě, vakasný. Dobrý, jedem v čáře. Dobrý, já se to hlídám. Pusto brzo, dobrý. Aerodynamický zákon, teď! Tak teď to rozjeje. Různá to zatáčka, Zaháží stroje. Adar. Jedem. Nebudem to prodlužovat. Teď je to rovný. Já jsem si tady volat, tady pojedem dolů. Tam. Tak je. Tam. Tak. Pohory. Tak. 1, 2. 1, 2. Jedem. Dobrý. Barza to táhne doleva, bacha. Jo, vy záma lítáte jak svině, vole. Co tam děláte, říct to kurva trochu. Neviděj vůbec, já musím trošku držet, vole. Oni nás přijíždějí vůbec. To je hustý, vole. Bacha. Právě zatáčka, to vidíme se. Jo, zatím v pohodě, co? V pohodě. Zákon. Pojďte se, doleva. Ty jsi pilot, vole, hustý jak svině, vole. Navigace není o sobě. Tak, do stopy. Tady se to rozjede jak trafik. Ja. Ale ty víš, Trhnu do stranu. Tak to bylo docela ostrý do té zatáčky si to táhle dát. Na tom autu. Tak ty vole, už já pustit. No, a mě daj to tak. Tak já to puštím. Jdem toho čepeku. Tak na bózu. Ahoj. Jak na koni, Tak, Jiří, poutáme se.
No, na každý straně to právě vytahuje, je to motaný tady, nahoře. Ale myslím, že to je pomáhat. Takže... Ale máme moc dobré srdcku, jo, tak na tom to. To netoč. Tak to padá. To padá. Dobře. Ahoj, ahoj. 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 Tak, pěkně ahoj. Ahoj. Jedem. Jakáš na ty stoupu takhle. Ale sedni si radši. Tak jo, tak já můžu. Tak vole, zamlženej vole, svý objektiv vole, nevidím nic. Nesmí dejchat, vole. Jo, tak My musíme trošku... A je dál, no. Točím. Toč. Jo, teďka to má grady, kurva. To nechal nohu, ty vole. Žál ty králo, ty vole. Drž se, vole. Dobrý, držím. Já už zde tohle zajít. Jo, teď jsem si zakrmil pěkně. Jo, Ty to prostě neudrží. Tak. Vy jste to tady dali pěkně, ale to ty vole. Čánči ty vole, tady se nám... Kolečko se nám polámalo tady takhle. My jsme si nabrali do bodě. Já ani ne, já jsem úplně v pohodě, klidně. Ale když se druhou říct, aha, ty vole, dobrý řízení, já to si dám znovu na vod, když jsme Docák. Já. Ty chtěl být ten... Tak, jo. Jdeme znovu. Tak jedem. Čau. Jo, daj to zatáčku, bude zajímavá. Já už Jo, tohle ta bude mě mít za sluchu. Já jsem pěkně nakrmenej už. No já měl zbrdí. A už bych na to vyhrál. Jedem no. Nazdar. Tak jo, končit se. Jo. Tak. Barbičlet. Wow! Dobrý. Ježišmarja. Ty vole, to je hušťák. Až. Tak to je jedno. Ahoj. Jdem jo. Tak jo. Tak jedem. Předělej na pořád, ale jak připravili tráš? Ne, zajímavý. Ty jsem byl. Jo. Ale nedat moc. Ale jak to mohu? Předjedeme, vezmeme zprava tady. Nebrzdí tolik, předjedeme. Teď já to musíme trošku. Jo, už to začal.
To je docela cross tady. Tam mu jeli, vole, zase. Teď bych to pustil na rovince. Ty vole. Jaký směch, vole. No tak chtěl přejít s Mikem, ne? Tam mu jeli trošku. Tak Tiborový. Salto, salto. Salto! Saltíčko. Saltíčko, pojď. Dělej, saltíčko jsme na závěr. A jich z toho nic nebylo. Ale skoro, Ale máte... No. Je zmrzlej chlapík. Jo, to byl bravurní průjezd zatáček svý, jo. Jeď na skok! Za mojí oni brzděj. No? Reklama. Okej. Král. Ten mor. No je to. Zet mi fakt vyřítí se.